Dívka s číslem 12 Andrea Stiblingová je vlastně moje krev, protože je to blíženkyně. Andrejko, řekni mi, tvůj dětský sen, jaký byl? Stát se miss? Tak určitě to byl jeden z nich, ale já jsem byla jako dítě docela náročná, jsem si chtěla jednu dobu stát popelářem. Jednu dobu jsem chtěla být princezna, ale bylo to jedno z mých jako přání. Většinou holky, misky, jak si je pamatujou, mají delší vlasy a ty ses vydala do tohohle souboje i s krátkýma vlasama. Když se mě na tohle ptali holky, tak jsem na to odpověděla, že v životě nevyhrála krátkovlasá miss, ale zase by to byla trošku novinka, určitě to nebylo jako moje taktika, nosím krátký vlasy už asi od 13 let, takže jsem s nima spokojená. Nevím, proč zrovna já bych se měla stát českou miss, ale bylo by to určitě splnění mých dětských snů. A myslím si, že bych dokázala dobře reprezentovat Českou republiku na světových soutěžích. Po čem ženy touží podle tebe, Andreo? Tak bude to určitě ideální muž. Mně se třeba líbí udělaní chlapy. Jako nabušený prostě, jo? Ale ještě mi řekni, jaký je. Nemůže být jenom udělaný, že jo? To určitě nedůležité jsou taky jako vlastnosti, jaký má. Musí být příjemný, musí být hodný, ale zároveň musí vědět, co chce a nesmí být ovladatelný. Máš takovýho nebo v hledáčku? Tak já to mám strašně složitý vztah, takže něco takového mám, ale určitě neříkám, že bych nikoho takového nehledala. A jak to ustojí tvůj partner, to kdyby si vyhrála? Tak my, jak jsem říkala, máme to složité, takže my se rozcházíme každou chvíli a každou chvíli se k sobě vracíme, takže myslím si, že česká miss na to nemá žádný význam. Za 10 let se vidím, doufám, s vysokoškolským titulem, s bohatou kariérou a hlavně se spokojenou a šťastnou rodinou. O čem muži si myslí, že touží? Já se muži opravdu vůbec nevyznám. Někteří mají rádi krásné ženy vedle sebe, někteří naopak mají rádi charisma žen. Každý, myslím, že muž hledá něco jiného. Mé jméno je Andrea Stiblingová, je mi 19 let a pokud jsem vás nějakým způsobem zaujala, budu ráda za vaše hlasy.